videa. A dnešní video bude o takový vyloženě holčičí tématice, vlastně mužů se to týká taky, akorát se o tom podle mýho tolik nemluví. A jde o to, že mám za sebou svoji první zkušenost s depilací. A nevím, jestli mi to tak jenom přijde, ale možná je to taky téma, o kterém se třeba úplně nemluví. A možná to taky trošku spadá do takové té kategorie těch věcí tabu a takových těch jako intimnějších věcí, které dělá spoustu lidí, ale reálně se o nich nemluví. A to jsou přesně věci, které mě baví, které mě provokují, a proto natáčím dneska tohle video. Přijala jsem totiž pozvání do depilačního studia Wax in the City a mám za sebou depilaci celých nohou a přísel. Asi by bylo fér přiznat a podělit se s váma i o ty pocity, které jsem měla před tou depilací a který jsem měla jako úplně na začátku bez té zkušenosti. Musím teda říct, že jsem z toho byla dost ve stresu, bála jsem se jednak, že to bude bolet. Měla jsem vlastně z minulosti zkušenost, kdy jsme si s mamkou kupovali takový ty vít depilační pásky, nahřívali jsme si to doma fénem a pak jsme si prostě trhali knírky pod paží a to bylo asi teda všechno, ale to tenkrát bylo jako dost nepříjemný, dost to bolelo a nepřišlo mi to tak efektivní, přišlo mi, že jsem si kolikrát fakt jako tu pásku prostě použila třikrát. Třikrát jsem si tu kůži podráždila a strhla si to a stejně tam ty chloupky prostě zůstaly, nebo nezůstaly jako všechny samozřejmě, ale prostě nebylo to 100%. Jako nepřišlo mi to přiměřený vůči té bolesti, kterou jsem zažívala, tomu bordelu, který všude byl, a tomu, že to byl prostě proces na půl hodiny, na hodinu, stejně mi prostě polovina chloupku zůstala. Takže to byla vlastně nějaká moje jakoby předešlá špatná zkušenost s depilací, ale protože jsem si to dělala sama. Jenomže samozřejmě máme nějaké zkušenosti a z těch vždycky vycházíme. A měla jsem obavy i z toho, jak se budu cítit těsně po té depilaci, jestli ta kůže bude zarudlá, nateklá, podrážděná, extrémně citlivá. Taky jsem měla trošku obavy, známe to, všichni vám vždycky všude naslibují to nejlepší, ten ideál. Tady slibovali, že když půjdu třeba na ty třísla, tak budu mít na 3 týdny pokoj. Takže jsem si říkala, jo, jasný. Nicméně jsem ale strašně ráda už jenom, že jsem ohledně něčeho měla obavy a bála jsem se do toho jít. A to jsem překonala a šla jsem tam a vyzkoušela jsem to, protože, a to je úplně jedno, co to bylo, že se bavím o depilaci, tak už jenom to je pro mě strašně jako cenná zkušenost, že prostě já to beru tak, že ten mozek si vybaví a ten mozek si uloží, že něco, z čeho jsem měla obavy a strach, tak vlastně reálně ta zkušenost je úplně v pohodě a že ten strach nebyl oprávněný. A za tyhle ty zkušenosti já jsem vždycky ráda. Ať se to týká čehokoliv, protože mám pocit, že ten mozek neustále prostě cvičíme a ty špatný programy se nahrazujeme těma správnýma. Takže když to opravdu jako vemu na to jádro, celý ty věci, tak to, že jsem si něčeho bála a ten strach jsem překonala a šla jsem tam a vystoupila jsem z té komfortní zóny, tak je pro mě prostě super zkušenost. Co mě hodně přesvědčilo, takže Wax in the City je společnost, která je velká, má depilační salony v hodně městech i v cizině, takže to byla taková jako pro mě záruka, že to asi nebude úplně špatný, že tam asi vědí, co dělají. A já jsem si úplně vzpomněla, jak jsem to řešila, když jsem byla mladší a když jsem taky prostě začínala řešit, že mi různě všechno bují a raší. A musím se teda přiznat, že tenkrát to se mnou řešil paradoxně táta, který se mě tak jako zeptal, jestli to roští v podpaží, už bych třeba nechtěla jako schodit. A mně to tenkrát úplně jako nepřišlo, mně to přišlo úplně normální, že jo. A on mi vnuknul takovou jako myšlenku, že teda asi jako chlapům se líbí, když jsou ženský upravený a nejsou zarostlí, takže si pamatuju, že tohle byl můj takový jako první moment, kdy jsem to začala řešit. No a vidíte, dneska jdu teprve poprvé na depilaci v 26 letech. A tak musím teda říct, že jsem trošičku nervózní, trošku se bojím, že to bude fakt bolet. Až možná strachy ty moje chloupky zase zalezly. Zpátky raději jdeme teda přímo do studia. Co mi bylo fakt hodně sympatický, takže se k ním nemusíte objednávat, teda respektive. Není to taky to klasický, že si prostě musíte dopředu domluvit termín a pak tam v tu danou hodinu přijít. Jedná se vlastně o walk-in depilační studio, což bylo pro mě taky jako nový termín, ale v podstatě je to o tom, že můžete přijít kdykoliv a mají takovou chytrou aplikaci. Vyberete si část těla, jakou depilaci chcete. Vidíte přibližně čekací dobu, když jsem šla já, tak čekací doba nebyla žádná, to studio bylo skoro prázdný. Teď třeba, když natáčím tohle video, tak mi tam svítí, že tam je 55 minut čekací doba. Takže je dobrý se zaregistrovat a vy víte, že prostě za těch 55 minut budou mít čas na vás. Vyšla jsem vlastně do toho malinkého studia, je to takový
podobný, jak když lezete do kabinky, taková jako úzká místnost, tam je vlastně lahátko, takže paní mi vlastně všechno hezky vysvětlila. Já jsem se potom slíkla, záleží teda na co jdete, prostě některý ženský jsou zvyklí i na ty třísla se slíkat vlastně do naha. Já jsem si teda nechala kalhotky, které oni vám sepnou gumičkou, aby vlastně ten vosk vám nezašpinil, když tak to vaše prádlo, ale asi když jdu na depilaci, tak si nebudu brát nějaký svoje nejlepší hedvábné kalhotky, že jo? A vemu si prostě nějaký normální prádlo, který mi nebude vadit, že si ho třeba zašpiním. Snad to nebude moc bolet. Já jsem natáčela i v tom studiu, takže na záběrech teďka vám ukážu, jak to jako reálně vypadalo. No a musím teda fakt jako říct, že ty obavy byly asi úplně zbytečný. Samozřejmě každý máme jiný prah bolesti, ale za mě zkušenost úplně jako v pohodě. Bála jsem se jako úplně zbytečně, nebolelo to tak, jak jsem si myslela. Tím, že to strhává těma rychlejma škubavýma pohybama, tak než si to stačíte uvědomit, tak prostě jste bez chloupku. Co by asi bylo dobré v tomto videu taky zmínit, je, že je potřeba samozřejmě mít ty chloupky na tu depilaci nějakým způsobem trošku odrostlý. Myslím si, že stačí nějaký jako 2 až 3 mm. Nemůžete tam mít úplně jako, že nemůžete se voholit a jít tam samozřejmě, tak jako kraťoučký ty chloupky není schopný ten vosk zachytit, takže musíte tam mít trošku jako zarostlejší. Takže to je vlastně takový jako jediný, z čeho může třeba pramnit ten stud. Jo, že fakt ty nohy máte prostě zarostlý, máte ty chloupky odrostlý. Když jste blondýna, tak v pohodě, ale já, i když jsem teda odbarvená, tak jsem bruneta, takže chloupky mám tmavý a docela tvrdý, takže jsou vidět a ty třísla teda trošku jako necítila jsem se úplně sexy, ale prostě berete tak, že to je k tomu potřeba a prostě odcházíte potom jako... Můj pocit po té depilaci, když to všechno bylo strašně rychlý, odbavený, tak třísla úplně super, ta kůže byla hezky jemná, fakt to chytilo všechny ty chloupky, takže nic mi hnedka, jakože by mi naskákly nějaké jako pupínky, což některým holkám po holení se stává, že vám naskáče taková ta krupička, občas jsme si o tom i psali na Instagramu s některýma z vás, takže vím o tom, tady to... U té depilace jsem neměla, měla jsem krásnou hladkou pokožku, lehce zarudlou samozřejmě, oni vám ještě po té depilaci nanesou nějaký chladící aloe vera spray, něco takového. Nohy jsem měla citlivější tím, že mi vlastně dělala úplně celé nohy, od kotníku až po stehna nahoru, tak byly v té dolní části, myslím, byly docela zarudlý, ale měla jsem takovou dlouhou sukni, takže na ten přesun z toho studia domů, když jsem sedla do auta, vystoupila tady v ulici úplně v pohodě. Myslím si, že teďka, že to je 24 hodin, nic se na tu kůži nedávat, nechodit do sauny, do solárka, ani cvičit byste, myslím, neměli. Myslím, že na to, že druhý den už jsem byla úplně v pohodě a ta kůže byla krásně hladká a všechno, tak úplně super. Protože už je to nějaká doba, tak mám možnost vlastně shrnout, po jaký době se ty chloupky teda objevily a jak to teda s těma tříslama a nohama je. Takže třísla úplně super. Fakt, reálně, tak ty 3 týdny jsem měla úplně klid. O nohách to stejně říct úplně nemůžu. Já jsem měla pocit, že jsem si ty chloupky nechala hezky vyrůst, narůst, aby šly hezky strhnout, jenomže jsem zjistila, že jak se prostě holím nárazově v takových jako spíš vlnách, vždycky si jako voholím nějakou jednu část, která zrovna mi přijde jako, že je riziková, tak mi rostou chloupky v různých intervalech. Na lítku, na koleni i nahoře na stehni. Jsem vlastně zjistila, že jsem šla na tu depilaci a neměla jsem jakoby odrostlý všechny ty svoje chloupky. Jenomže já jsem tam šla s tím, že jsem měla podle mě narostlých třeba tak jako svých nějakých 60% chloupků. Těch mě samozřejmě zbavila, ale po pár dnech už začaly rašit ty nový, který byly prostě oholený ještě a čekali prostě jenom, až se budou moc ukázat. No a to teda moc dobrý nebylo. No. Podle mě třeba v zimě na to najet, že jednou, když nosíte kalhoty, že si necháte ty chloupky všechny vyrůst a půjdete vlastně na tu depilaci a pak už třeba chodíte pravidelně, pak už najedete na ten koloběh. Teda, jinak za mě teda zkušenost úplně super, jsem ráda, že jsem se s váma zase mohla podělit o něco novýho. A kdyby vás ještě něco zajímalo, tak určitě se ještě můžeme pobavit dole v komentářích, protože vždycky, když natáčím video, tak je strašně moc věcí, které mám v hlavě a může se stát, že občas na něco zapomenu nebo něco vypustím, nebo se k něčemu nevyjádřím dostatečně tak, jak byste si přáli. Takže mi klidně napište ještě nějaký dotaz a můžeme se o tom pobavit v komentářích. Takže to byla moje depilace. A by the way,
dost do toho studia chodí i chlapy. Takže, proto jsem říkala na začátku, že to není vyloženě jenom ženský téma, ale fakt chodí i hodně chlapů. Je to vlastně téma pro všechny. Nezapomeňte mě tady odebírat na YouTube a určitě mě sledujte i na Instagramu, protože tam se taky hodně snažím a tam mě teda sleduje posledně méně lidí než tady. Nevím proč. Nevím, co dělám špatně. Co dělám špatně? Nic, mějte se fajn, děkuju vám za přízeň, za to, že sledujete moje videa, že vás to baví a uvidíme se u dalšího videa. Čau.